Lidi, já vás vítám u tohoto videa a toto video bude moje liposuzá vysvědčení a taky, co jsem si koupila, takže nějak jako asi moje nový liposu. Takže nejdřív ukážu pečováky, který mám za vysvědčení. Takže a je to tento. Takový pejsek. Je to bull terrier a je to holka, jmenuje se Mona. Vím, že je i kluk a ten je tmavě modrý a má k sobě talíř. A je úplně stejný. Já mám holku a je pěkná. Takže já vám to tady škytám. Nějak, abyste to viděli. Takhle. Takže to je Mona, teda je to za vysvědčení. Pak mám ještě za vysvědčení Velbloud. Je to teda Ron, kdo má Harryho Pottera, tak je taky tam Ronaldo Weasley. A má tady jakoby zrzavý ty klupy, vlasy. Takže proto jsem mu dala jméno Ron, protože prostě tak vypadá. Je to Velbloud, když to tak nevypadá, ale tady to má hrb. Teda jo, má dírku, ono to moc není vidět, tak to má dírku a ta má taky dírku. Takže a potom pečováci, který jsem si koupila sama. To teda včera. Včera jsem dostala dva za vysvědčení. Včera jsem si i dva kupovala. A jednoho teda. Jo, včera jsem si kupovala jednoho, ne dva. A je to toto. Přesně nevím, co to je. Je to nějaký hlodavec. Asi nějaká veverka či co. No prostě je to nějaký hlodavec či co. Já nevím vůbec. A jmenuje se teda Ginny, taky z Harryho Pottera. No a je to prostě, to má dírku. A je dobrý, že už ty novější pečopáci nemají sundovací hlavu. Předtím přece měli, jako třeba tady ten, tomu se sundat hlava dá. A tady těm už ne, že už prostě přilepují ty hlavy. A nemají po sobě všude dírky, akorát tady ta má tady jednu dírku. Pak vám k ním ukážu doplňky. Takže to jsou ty tři pečopáci, který jsem si včera koupila. A dneska jsem si ještě koupila nějaký, ale první vám ukážu ty doplňky. Takže k tomu pejskovi byla takováhle miska. Malý, modrá miska, ve které jsou modrý granule. Já už takovou misku mám, akorát jalovou, a ta byla takový růžový kočce, kterou vám ukážu na konci, tu růžovou kočku. Nebo vám ji klidně ukážu hned. Tady. Počkejte. Taková to kočka, růžová. Takhle jo. A k ní byla tady ta miska. Ale tu už mám, jakoby, to už mám dlouho, akorát vám ukazuju, že to jsou jakoby stejný ty misky. Že tak. No. A potom k tomu Velbloudovi bylo takovýhle pitíčko. To bude asi nějaký sprcovec. Já tomu říkám limetkový pitíčko nebo flaška do školy. Tak. A potom, tady ten doplněk mi hrozně vadí a je to míč. Jo. Prostě růžový fotbalový míč. Ale on prostě utíká, ho k ní postavím. A on prostě, že ho chce třeba, vidíte, jak mi tady působí trable. Tak a ty pečupáci, který jsem si koupila dneska, tak to vám ukážu. A ten poslední, úplně boží. Kdo za vás ví, tak je edice Pets in the City a v ní je teďkon valentýnská edice. A já mám jednoho pečupáka z té valentýnské edice. Takže, jako první, je tu takovýto fenek,
Já jsem si první myslela teda, že je to liška, ale jako musím vám něco ukázat. Ty uši. Jako vážně, toto liška. To je prosím pěkně fenek. Kdo z vás neví, co to je? Je to psovitá šelma taková, něco jako. Je to vlastně takovej vlk s liškou dohromady. No a pak prostě tady je liška, ne? A jako je to fakt o trošičku rozdíl v těch uších, když se na to podíváte. Takže to vážně liška není. Myslela jsem si, že už budu mít dvě lišky, ale ne. Prostě nemůžu mít dvě lišky, protože mě to prostě nedovolí život nebo osud. No takže takový fenek a nebudu vám ukazovat ten fenek a jmenuje se Stella. Chtěla jsem dát jméno Elza, ale Stella se mi líbí. A potom ten poslední tý valentýnský edice, který je úplně cute prostě. Je to vidra. Vidíte její ty nevinný očička a to srdíčko tady a ještě ke všem má takhle potřpicenou hlavu a prostě to je takový božský pečová. Oh můj bože. Čiču! Prostě takovej úžasnej pečová. Dvorno tý kameře. Takhle, když ho přiblížím, vypadá trochu modře, jo, ale takhle už vypadá fialově. No takže takhle, nebo tak. Takže a jmenuje se Sisi, já už mám Siu a Siu, ale pak tady je Sisi. Takže vidíte, že mám 5 nových pečopáků a ještě vám ukážu doplňky teda. Tajtý. A to je hnusný, jako s prominutím, je to hnusný. Jako co to je, toto. Já jsem si myslela, že by to bylo takhle přes celou tu hlavu za ty uši, ne? A ne, že jako takhle, no prostě je to divný, já si mu to dávat nebudu. No, takže takhle doplněk, pěkný. A potom k ní byly náušnice. Takový to. Náušničky. Mě tam nejde dát. Dobrý. Takže takhle. Náušnice. Já jim to možná tak dám. Takže náušnice a tak vám ještě ukážu, jak vlastně se toto změní, nebo jak bych to řekla. Vlastně ten Ron. Protože je to velbloud, ale já mám lamu, takže lama je vlastně velbloud bez hrbu, takže budu spolu chodit, protože se k sobě jakoby hodí. Prostě se mi zdá, že se k sobě jako hodí. A potom tady ta bude mít takovou ségru, i když tohle je vidra a tohle je surikata, tak oni si jsou jakoby takový podobný, takže to budou ségry. Takhle, ne, prosím vás, pár, ale ségry. Jako sestry. No, a teď vám ukážu něco, co není, nejsou pečopáci, jakoby. Jako první je tu toto. Je to vlastně plyšovej smiley takovej a on je úplně ultra hezký. A vy to ale neucítíte, ale je to fakt úplně ultra hezký. A toho mám teda jako prosím pěkně z automatu. 20 korun, takže je trošku vtipný. A potom tu mám něco velmi známou věc a je to Playboy. Je to... Ne, ono tam není celý. Je to Playboy a je to prostě na telefon, to známe všichni, prostě tam není vidět skoro. Prosím, já to nedám úplně celý do záběru, ani takhle ne. A už jo, mám to v záběru, to by šlo takhle jako. To je pěkný, možná s tím udělám fotečku na Instagram. Prostě krát. Opla. Takže.
takovejhle playboy na telefon a mě mu telefonu to myslím, že celkem sluší. Nemůžu na tady dírka na nabíjení, prosím, jo, ale já mám dírku na nabíjení nahoře. Je to divný, já vím, ale... Takže prostě tak a možná udělám fotečku na Instagram. Mám dva Instagramy, mám Instagram LPS Vendy 4832 a potom Vendula Chrtová 123. Takže tam udělám tři nějaké fotečky na Instagram a prostě je to úplně krása. Takže to bylo všechno. Takže to bylo všechno, co jsem dostala za vysvědčení nebo co jsem si koupila. A prostě už nevím, co bych řekla. No, já jsem tu nejroztomilejší, takže já to ukončím. Takže to bylo všechno, co jsem si koupila a co jsem dostala za vysvědčení a u dalšího videa a neumíš to ukončit. Promiň. A ahoj, u dalšího videa.